Nazdar. Takže tady 15. díl renovace frézky. A dneska, co mám v plánu? Už tady mám indikátory, tak vyzkoušíme, jaká je vůle na tom stole teďka, tak jak jsem ho seřídil. Neříkám, že to tak zůstane. Zkusím s tím prostě nějakou práci jakoby dělat, až to bude celé složené, zkusím s tím frézovat, jestli vadí, že se nedostanu do konce. Protože myslím si, že teďka je ten klín utažený tak, že tady na konci už bude hodně těžké se dostat dozadu. A to zkusím změřit někdy asi v budoucnu. Jestli tady ta drážka nebo ta kolejnice by se dala říct, možná po které vlastně ten stůl jezdí, aby se nehýbal do boku, tak jestli je vybroušená moc a jestli by to šlo nějak spravit. Já si dokážu představit, jak by to šlo spravit, když se dívám na ty škrabací videa na internetu americká, tak to by bylo hodně pěkné, ale to je ještě hudba budoucnosti. Na škrabání si ještě počkáme. Za prvé vybavení drahé, mostové pravítko by na to asi bylo potřeba a naučit se to, že samozřejmě nechtěl bych to hnedka pokazit. Takže podíváme se na tu vůli. Doufám, že nahodím ten stůl dneska, nebo ne dneska, ale v tomhle díle. A taky mi konečně přišel, nebo konečně jsem si vyzvedl černidlo brynýr za studena, takže ho otestuju, jak to funguje. Udělám s tím ty zátky na té převodovce, co jsou z druhé strany. Sice zase trošku si říkám, že proč je dělat černé, když ty oleoznaky jsou nějaké pozinkované, nebo co jsou, nebo asi. A nevím prostě. Nějak jsem to chtěl mít černé. Takže možná, že časem vyměním ještě olejoznaky za černé, až se mi to nebude zdát. Ale myslím si, že k té frézce, k té oranžové barvě by se spíš hodily černé věci, než ty lesklé. Teďka zatím budou ty olejoznaky takhle svítit. Na jednu stranu je to vlastně i dobře, že oni mají něco ukazovat, takže je dobře, že budou svítit. Takže stůl, černidlo a ty vůle. Tak jdem na to. Takže můžeme se mrknout, jaká je ta vůle teda. Zkusím to chytnout tady za tu zadní stranu třeba. A jde vidět, že ty indikátory jdou proti sobě, to znamená, že tahle vůle podle mě je jenom na klínu, v tomhle místě teda. Zkusím potom zajet ještě blíž k tomu ovládacímu panelu. A možná i dál, jestli to vůbec půjde, já nevím, jsem to možná neskoušel potom už. Takže zkusím. Takže tady jsou nějaké 3. To odpovídá podle mě, že osa otáčení je někde tady. Tady přibyde, nevím kolik, 3. No víc, a i klidně 5 setin. 5 setin milimetru tady přibyde a tady 5 setin ubyde. A myslím si, že teda vůle na šneku není žádná. Jako ono to jde dost těžko totiž, protože ten stůl je poměrně těžký. A zkusím... Ne. Pokaždé, když tady přibyde, tak tady ubyde. Stejné množství. Takže podle mě vůle na šneku je teďka úplně minimální. Možná, že až zbytečně je to těsné teď. Tak a ještě zahýbám tou závitovou tyčí. Tady si myslím, že ta vůle je úplně perfektní teďka, jak je to seřízené. A myslím si to proto, nebo to spíš teda potvrzuje tu moji myšlenku, že když ta matice je mosazná, tak to znamená, že ta závitová tyč, ta trapezová, vlastně se o ní nemůže zničit asi moc. To znamená, že první se bude ničit ta matice a tím pádem to nebude vadit, když ji přitáhnu a budu dojíždět do konce té trapezové tyče, protože ta trapezová tyče je pořád stejná. Což ale teda asi není úplně případ toho hřebenu, který je ocelový a který je ve spod, který by byl asi nejlepší mít taky, si myslím, mosazný, aby se zničil ten hřeben. když tak, a aby ten šnek vlastně potom po celé délce toho hřebenu fungoval stejně. Teďka si myslím, že ten hřeben vprostřed, vlastně ty dva, co jsem tam dával v minulém díle, tak jsou vyjeté vprostřed a na krajích mají opravdu méně sjeté konce. To znamená, že v koncích toho hřebenu ten šnek jezdí hůř. A kdyby to bylo mosazné, tak by se ten... Počkej, já jsem to říkal špatně. A ne, to jsem říkal špatně, takže tam by měl být ten šnek mosazný teda. Ne ten hřeben. Hřeben by měl zůstat ocelový a nesjetý a šnek by měl být mosazný. A potom by to podle mě fungovalo tak správně, jak si to představuju. No nic, jdeme zahýbat tady tohle tyčí dlouhou. Já jsem to ještě neskoušel, tak jsem zvědavý, co to bude dělat. Je to jednosetinový indikátor. No, takže... Tady se to hýbe dolů a nahoru, ale to nevadí. Snažím se takhle nehýbat nahoru dolů. A tady je pár setin jenom, jestli vůbec. Protože já vždycky s tím trošku pohnu nahoru dolů. Podle mě ta tyč je super seřízená teďka. Z tohohle mám dost velkou radost, že to šlo tak pěkně seřídit. Tak a teď věc, na kterou se asi nejvíc těším teďka. Čekal jsem dlouho na to černidlo od firmy Ballistol. Vůbec nevím, jak to bude fungovat. Nikdy jsem nic podobného neskoušel. Určitě chci říct, že tohle černidlo je drahé. Tahle lahvička stála 290 korun. Ale zvolil jsem to proto, abych nemusel mít spoustu těch lázní, tak jak se musí černit normálně třeba s tím... Ježiš, teď se na to nemůžu vzpomenout. Takové to kilo, co se prodává jako v prášku a co si rozpustíte. No, jako vím, no. Dneska jsem se na to koukal, ale nechci to, protože nechce se mi připravovat ta lázeň a držet ji na 135 až 145 stupňů. A tak, to s tímhle bych měl být jako v pohodě. Já si tady jdu očistit ještě tady kousek něčeho, nějakého relativně čistého ocelového profilu, který jsem jenom tady našel. A zkusím potom do toho škrábat a uvidím, co se bude dít. Očistit se to má acetonem nebo nějakým odmašťovačem. Ano, a nemá se to používat na oceli, které mají víc než 3% chromu. Silikonovým olejem musí být očištěný brusným papírem 1000. Takže 3 minuty, než nátěr uschne, propláchnout vodou a potom osušit kouskem hadříku a nasprejovat nějakým olejem. Tohle je na zbraně, takže tady doporučuji buď Ballistol nebo Gunex. A nanášet štětečkem, to jsem asi říkal, nevím. Nemyslím si, že to je úplně neškodné, takže mám brýle, mám rukavice. Tak, zkusíme kousek. Černý to je hodně fakt. Možná, že jsem si měl dát do nějaké nádobky, abych si to nezasvinil. A vůbec teda nevím, jakou to má mechanickou odolnost potom. Teď počkám 3 minuty, opláchnu to a namažu to konkorem. To si myslím, že bude konzervační olej podobný asi těm, nejspíš teda, které tam doporučovali. Těžko říct, ale připadá mi pro mě nejvhodnější na to. Takže 3 minuty uběhly. Vypadá to docela uschlé, i když bych teda řekl, že tam je nějaká vrstva hodně na tom něčeho. Jo, tak to asi není uschlé. Nežli tenký nátěr uschne, možná jsem tam toho dal moc. Takže já to jdu opláchnout. Dal jsem si tady nádobku s obyčejnou vodou, takže snad to nebude vadit. Opláchnu to štětcem a hnedka si ho i vyperu tímhle. Takže jsem to pěkně smyl, to černé. A už to není černé. Takže kde jsem udělal chybu? Tak zkusím to ještě jednou na tom stejném místě teda. Tak trošku jsem to urychlil teďka vzduchem. Já si myslím, že tím utíráním se to trochu kazí. Tak zase dělám to všechno na jedné straně jenom. Tak zkusím to tím olejem, jestli to... Já jsem si vzal teda dobrou plechovku zrovna. Tak teď už se mi to začíná docela zdát. Ale není to tak černé, jak jsem si teda představoval v žádném případě. Zkusím umýt tady tenhle čudlík. Už se to trošku smělo teď. Já mám strach, že tím papírem to hnedka z toho sundám, tak já to budu jenom ofoukávat, nebudu to utírat. Já si myslím, že by to teda mohlo být černější ještě. Zkusím ještě jednou. Naposled teďka. Tak tam jsem si to asi už kontaminoval olejem, takže už to nefunguje. Tím pádem jsem si kontaminoval i štětec, takže už to nebudu používat teďka. Tak opachoval jsem to hodně jemně teda a do toho hnedka nastříkat a myslím si, že by to takhle mohlo zůstat. Tak už to nebudu víc provokovat, ale myslím si, že ten výsledek už je docela slušný. Nevím, jakou to má odolnost, teda to jdu zkusit na tomhle kousku. Já to taky postříkám trochu. Trošku to vyčistím. Já tady jsem to neopláchl. Tady mám takový ostřejší zkoušečku. Tady zkusím. No jako... moc. Jsem si trošku myslel, že to více vleze dovnitř, ale asi ne. Samozřejmě záleží, jak moc škrábnu. Tak vám ukážu ještě zblízka, jak to dopadlo. To kolečko jsem tolik neutíral, takže asi proto vyšlo lépe. Udělal jsem to dvakrát. Umytí jsem trošku odfláknul a namazal jsem to olejem hnedka a neprovokoval jsem ho už dál. Myslím tu zátku samozřejmě, kolečko říkám. No a jinak to vidíte vlevo dolní roh, tak moc to nevydrží. A když se to provede jednou outře papírovým ubrouskem, tak to není ani moc černé, tedy vidět celkově na tom účku. Tak. Takže já jdu udělat ostatní věci, co potřebuju, a jdu našroubovat na převodovku strojní posuvů. Takže jak jsem už říkal, když je stůl vzadu, tak už s ním jde docela těžko hýbat. Jako pohnu, ale jako jde to fakt těžko. Jde slyšet, že někdo tady to dře. Myslím, že to dře ten klín, protože ten si myslím, že je nejvíc nerovnoměrně vyběhaný. Takže ještě zkusím najít úplně dopředu, ještě víc než tady tohle. A zkusím tu vůli a tam podle mě zase bude vůle. No to je asi moc tady tohle. Chtělo by to nejspíš změřit tady tuhle šířku vprostřed a vzadu a zjistit, jestli by se to dalo třeba spravit, jestli ten problém tady v tomhle. Teďka se mi to zdá, že to jde ještě nějak hůř než normálně. Než mi to šlo, když jsem to šteloval. Nevím, čím by to mohlo být. A teď už to jde úplně lehce. Tak a teďka by to chtělo nějak tam ten indikátor zase připnout. Teďka zkusím hýbat třeba levou stranou. Aha, takže tady v té poloze nejblíž tak je vyběhaný ten hřeben taky. Takže fakt je vidět, že ten stůl často býval tady vepředu. V tomhle místě je jak vyběhaný hřeben, tak vyběhaný klín. Protože tady to skáče. Tady to skáče o 30 setin, to znamená o 3 desetiny. A takhle při tom stejném pohybu na druhé straně to skáče o 15, ale zkusím jít na druhou stranu. Tady to máme o 30, taky o 30. Takže asi bych neměl vůbec frézovat tady vepředu a měl bych radši frézovat kousek dál. I těch 5 cm, jak jsem to měřil ze začátku, fakt pomůže a ta vůle už tam pak není. Je to zvláštní. Taky mě napadlo, jestli to nemůžou fakt dělat ty vyškrabané drážky v tom šneku. Tak a teď pokus číslo 3 asi. Posunul jsem se o 4,5 cm, no možná o 4 cm dozadu. A schválně, kolik to udělá teďka. Já už si myslím, že teď to bude docela v pohodě. No, není to v pohodě. Takže tady to lítá o 30 a tam to lítá o 25. Takže ani v téhle poloze to ještě není v pořádku, no. Bylo by nejlepší toho šneka asi udělat nového, no. Ale stejně si myslím i tak, že to bude už úplně jiná práce, než byla, protože ten šnek předtím, jak jste viděli, jak ty ložiska byly povolené vlastně, tak tam to lítalo o hodně. Jako. Podle mě to třeba mohl být i milimetr klidně jenom na těch ložiskách toho šneku, plus ještě tahle vůle, která tam byla i předtím. Takže já si myslím, že už by to mohlo být docela dobré. Samozřejmě se to projeví jenom, když to bude tak náročné frézování, že to bude hýbat stolem. Pokud to nedokáže pohnout stolem, tak to bude fungovat dobře, si myslím. Vyčistím to ještě tady trošku, ty klíny, hlavně zevnitř. A půjdu tam nahodit ten stůl už. Myslím si, že už to takhle je docela dobré, že už bych to takhle mohl nechat. Takže je tady konec 15. videa o renovaci frézky. Vy jste viděli teďka, jak jsem dodělal zrovna stírátka. Už to mám za sebou, byla ta hrozná vystřihovánka. Co jsem ještě chtěl říct v tomhle videu? Jako jezdil jsem si takhle s tím stolem a zkoušel jsem, kam daleko se dostanu. Nastavoval jsem si tyhle dorazy. Tady tyhle jsou na příčnou osu, tyhle na podélnou. Vlastně koncáky to jsou teda, ne dorazy. A vlastně zjistil jsem, kde teda mám ty problémy. Hlavní problém, tam, kde je ten šnek a hřeben, tam si nemyslím, že je zase tak velký problém. Tam si myslím, že je to docela v pohodě. Větší problém na příčné ose dělá klín. To znamená, tady tenhle věžděný schodek, ten, zase nevím, jak to nazvat, taková ta kolejnice, co vede ten stůl v té příčné ose je tady. Můžu to ještě možná ukázat. Takže vlastně tady tahle věc si myslím, že je zbroušená vprostřed, proto když klín přitáhnu tak, jak bych ho chtěl mít, tak nejde ze stolem dojet do konce, nebo to jde těžko, teď to jde taky těžko, nevím proč. Měl jsem pocit, že ten klín je teďka dobře udělaný. Takže tohle si myslím, že je problém na ose Y, na příčné ose, ten klín a tady tahle věc. Takže tohle si myslím, že by se muselo nějakým tím, co jsem viděl jenom, jo, tak mostovým pravítkem asi takhle pojezdit z boku, zjistit, kde je to větší a seškrabat nebo zbrousit možná tam, kde to je větší a aby se z toho staly vlastně rovnoběžné hrany. Teďka nejsou. Asi. A na xové ose si myslím, že je skoro všechno dobře, na té podélné, až na, to jsem si nevšiml, když jsem to montoval, že ta trapezová tyč nejspíš, určitě vlastně, tak je nejspíš sjetá od tady dole konce až potud rovnoměrně docela. A odtud tady těchto 10 nebo 15 cm, kolik by ještě ten koncák mohl být posunutý až tady k tomuhle šroubku, tak tady už mi nejde dojet, nebo to jde hodně těžko. Takže já jsem si ten koncák nastavil tady a tím jsem si zmenšil vlastně rozjezd v podélné ose asi o těch 15 cm možná. Takže to je vada, kterou tady mám a kterou jsem takhle zatím nechal, protože když bych to chtěl seštělovat jinak, tak musím sundat ten stůl. A v moment, kdy jsem to zjistil, tak už jsem vlastně stejně měl ten stůl nahozený a tam tu bočnici našroubovanou i s tím ložiskem. To znamená, že tolik práce, kolik by mi to dalo teď, mi to dá kdykoliv jindy. Nepřibude už té práce. Takže si to takhle nechám a až mi to bude chybět, tak to sundám. A já si trošku myslím, že mi to nebude moc chybět, protože velké věci stejně nedělám nebo nemám v úmyslu dělat. Takže to je vada na podélné ose. Trapézová tyč. Tady tahle. Která vede skrz celý stůl vlastně a tady končí. Takže tohle je asi takové shrnutí, na co všechno jsem vlastně přišel při téhle renovaci frézky. Zatím. Ta renovace samozřejmě bude pokračovat, já ještě nevím kdy. Nevím, jestli to bude další týden, tak jako to teďka bývalo. Já mám v plánu jako další věc dělat tady tu hlavu, protože se mi zdá, že když se to točí, tak to dělá nějak moc velký hluk. Takže podle mě můžou být nějaké špatné ložiska tady. Největší obavy mám samozřejmě z toho ložiska, které je úplně dole a které v Česku stojí asi 4 000. Myslím, že za 4 jsem ho našel. Jako mi to tak nevadí, jako, protože já už jsem ho našel v Číně za 500 Kč a myslím si, že na moje použití bude dostačovat snad. Ale je možné, že je jenom tohle špatně seštelované a že není potřeba ho vyměňovat. Takže na to bych se chtěl někdy podívat, ale fakt nevím, kdy to bude. Teďka si myslím, já bych si chtěl dát trošku pauzu od toho broušení a tmelení a lakování a vystřihování stírátek a možná bych chtěl točit něco zase jiného. Možná opráším krabici s bruskou z Lidlu, která mi tady leží už asi 3 nebo 4 měsíce, protože mi na reklamaci dali tu stejnou, nebo oni mi teda dali novou, protože jsou asi přesvědčeni, že ta nová už ty vrtáky brousit bude. Ona je samozřejmě brousit nebude, to víme. A tak jsem neměl ani chuť to rozbalovat, tu krabici. Takže je to tady už zabalené 4 měsíce. A možná tu brusku někomu dám. Mám vymyšleno, že bych ji dal patronům. Takže na Patreonu asi dám tam nějaký obrázek a kdo k tomu napíše komentáře, nějakou komentář soutěž nebo něco takového, tak z těchto lidí potom vylosuju a dám mu tu brusku, ať se s tím trápí někdo jiný. A někdo říkal, že se mu to zdá dobré, ta bruska, že určitě musí brousit, že to je mojima rukama, takže jak je libo. Takže to je všechno. Určitě se přihlašte na ten Patreon a finančně mi podpořte v mojich projektech. Já budu velice rád a hodně mi tím pomůžete. Dáte mi ještě větší motivaci na točení videí, než teďka mám. Nejlevnější program jsem tam udělal za $1 měsíčně, takže není to, myslím si, zase tak moc. A jako bonus tam dávám vlastně patronům aktuální fotky z toho, co zrovna dělám. Takže tam byla vlastně freska, stírátka, už tam jsou teďka několik dnů dopředu, než uvidíte tohle video. Takže to je takový bonus, který jsem tam zatím udělal. A plus ještě budu tam dělat nějaké rozdávání věcí. Možná některé budu kupovat z Číny, nějaké srandy, na co jsem narazil, co jsem si koupil taky. Takže určitě se tam přihlašte a určitě mě podpořte. Tak díky, že jste sledovali až do konce. Nezapomeňte sdílet tohle video, lajkovat, odebírat a určitě se těšte na další video. Tak zase čus.